Lidi, dneska si zahrajeme Punch Simulator a načítá se mi to. OK, jsem tady asi o minutu díl a už se tady je. Hele, tak podíváme se, co tady je novýho za toto. 6 nových petů, jo. OK, ježiš, tady je, OK, tak vezmeme, a co se tady dělá? Tak tady nějak klikáme, jsem si měl zapnout autoklikr. Víte co, pak si to zapneme autoklikr. A tady nám to přidává samo. A je to zadarmo. OK. Hej, ale každopádně je to další video po nějaký, jakoby docela dlouhý době. Hej, mě to nebaví klikat, já se zapnu autoklikr. OK, jsem tady, už tady mám připravený tady takhle autoklikr. Takže, to je hustý pet, můžu to vzít? Ne. Takže jdeme sem a zapneme si tady tento autoklikr. Vidíte takovou modrou tečku tady, jako uprostřed na obrazovce. Tak já ji namířím takhle na tuto. Dáme si to na 1 milisekundu. Tak jo, to je jedno, každopádně 3, 2, 1, teď. Ty vole. Hej, ale laguje se to, takže já bych to udělal aspoň na 40 milisekund. Tak a teď to pojede. To teda moc nekliká. To je jedno, každopádně necháme si to tady to tady tak můžeme zapnout. Ale tady ten má 100, takže toho přetáhneme, nebo co mám dělat? Tap to punch, ty vogo, jak já jedu. Jo, seš noob, seš úplnej noob. Dým, zabil jsem ho. Kolik tady má? Tady má 1000, tady je nějaký buff guy. 10 000 má armored noob, tady má boss, tady má 50 000, ty vogo. A tady stojí vajíčko, tady je co? 50 gemů nějakých, ty vogo, tak to je hustý. Tady jsou nějaký zlato, tady je nějaký gold pet, jaký ten goldway ten. Tady za 1000 tohle, tady je game shop. Win boost, input, petlock, speed, magnet, range, to je jedno, to necháme být, ty vůbec nám to pořád kliká. Ten autoklikr nebude potřeba, takže já ho vypnu hezky. A tady nějaký asi týpek, hele. Co potřebuje, mega se to laguje. Tax forte 5 noob times, jo. Já tady mám porazit tady 5 těch, no tak to bude pro mě lehký jak bubec. Co? Mně se to tam něco ukázalo. Tak, jeden, teda teď už druhý, třetí, jak nic, čtvrtý, jak nic a pátý, tak jak nic. Tak teď si jdeme pro tady toho peta, nebo co tady je. Dostali jsme jeden win a něco jsme dostali, ale co? Hej. Task one. Teď si mám jít koupit peta. OK. Tak jdeme sem a no, já chtěl jednoho. Co nám padne? Dog. Fuj. Dog je nejhorší. A teď půjdu sem. A ještě to mám vzít. A teď půjdu sem. Jo, a máme tady toho psa. Takže si ho equipneme a dává nám to +2, OK. Kolik má tady ten? Tady ten má 1000, to je ještě moc, takže jdeme sem na toho. Free limited, tady. OK, tak jdeme sem, tak pojď, co to bude. Hrajeme jak nic. Hej, pak si zahrajeme každopádně ještě
Pak si zahrajeme ještě Pet Simulator. A tam zkusíme hatchovat nějaký vajíčka. Já už jsem teda hrál. Dám třeba tady tomu. Takhle. To je jedno. Případně chvilku budu klikat, až budu mít nějakou sílu, tak se ozvu. Aha, ale ještě dál, jak tady máme. Tak si podíváme, co dostaneme. Boost slime. Koukám. OK, tak jako jo, no. A co jsem dostal za dárek? Já jsem nic nedostal, ne? Každopádně, možná jo. Možná, že jsem dostal 1000 těch. Ale tak jdeme sem a jdeme ho porazit. Toho blbečka máme skoro. Máme 2x víc síly než on. Tam běhá, ne? Máme vyhraný jak nic. Ty vogo! Dobrý. Stoupne Lego. Koupíme si tady, hej, ale tady to vypadá hustě, tady ten za 50 gemů. Máme strašně moc, no jo. A tak to bude prosím už ne pes. To je zase pes. To je fakt úplná blbost. Hele, jako, objevil jsem tady nějakou tu. A to nám ubere? Ne, neubere nám to. Hele, Iron, beru, mám Iron, ty vogo, mám Ironový ty. Hej, já tady můžu mlátit do toho, nebo? Ne. To tam jenom pro okrasu a tady je nějaký boxing arena. Jo, já nevím. To je jedno. Tady je za 1000 těch nějaká ta. Dá se tady tradovat? Trade. Jo, tak to nemám. Ale Golden Pet. Tak dáme si tam schválně, jestli padne Golden. Dopejde! Golden Mega Flight. Tak nic, no. Tak nic. Hele, každopádně tady má 10 000, takže jdeme ještě na tady toho. Koukejte, tak toho porazím do kvěčic, tak toho porazím jak nic. Dobré, je to tam. A tady toho prcka blbýho, který je vedle něho, tak toho porazím taky jak nic. Jak se tam snaží. To je úplnej noob, hele, můžeme tady něco ještě. Ty vogo, dostáváme bomby, Jdeme se podívat, co je tady. Jdeme ho teda porazit ještě. Jejčům to ten mi nic neubírá. Skoro, trochu malinko, ale já ho dám na 2 kliky. Kolik za něj dostanu vlastně těch? Za něj dostanu 1, takže já bych tady mohl dát autofighting. A já mám v pohodě. Já mám klid. A tady můžu spát. A mám extrémní klid. Prostě bomba. Tak víte co, lidi. Já si jdu lehnout. Tak, ne, já si jdu pro něco dobrýho kýlu. Tak čau. Kecám, že jo. Jsem vtipálek, hahaha. Hej, co tady dělám? Kde jsem? Pomoc! Hej, help me! 25 máme. Fujka, co se děje? Hej, co mi může tady padnout? Hele, co mi tady může padnout? Počkej, co 2 pety? Forest 2 egg. Víte, co jdeme tady nakupovat? Prosím, ať padne něco dobrýho. Dáme si open a můžeme koupit 5, 10, 15, 20, 25, můžeme otevřít 5 petů. Tak pojď. Je jeden. Tady to má být auto. Tak, to bude 2. Yes, konečně něco dobrýho. 3. Yes. 4. 5. Damn.
Máme to tam. Hele, mám tady další tady ten. A co je v shopu tady? OP Huge, OK, je tady taky něco vin. Free 20 vin, OK, tak to se mi hodí. Jako děkuju, tak dám si equip nejbest. Kolik dává 20, no tak to je bombastik. Jo, Mr. Bombastik, no fáram bombastik. Co jsem dostal? Nic jsem nedostal, takže. Hej, víte, co píše? Že tady ten je hard, to je úplnej nubák. Ještě ať si počká, že si tady nafarmím hezky 11 000 po něm. Hej, zavřete oči lidi. Až řeknu teď, tak je otevřete. Tak 3, 2, 1, zavřete oči. Teď. Sice nemám ještě 10 000, ale mám 9 000 a další 1000 si našetříme hned. Mám víc vinů, protože jsem už tady toho porazil blbečka. Trvalo mi to asi, nevím, 3 minuty, protože to je docela těžký. A jdeme otevřít tady vajco. Tak pojď, to bude, prosím, ať padne aspoň druhý, nebo třetí, nebo čtvrtý. Teda první, druhý, nebo třetí, ale ne. Ne, tak tady toho nechci, ale já si radši budu všechno. Prosím, ať padne. Ať padne čtvrtý. Prosím. Party buny, OK, a je to... Cože, hnedka na poprvé třetí, no tak to si robíš, kámo, hnedka třetí, what the fuck. Kolik má? Plus 1000. Teď 80, no tak to je docela jako hodně dobrý. A já si tady můžu vzít už nějaký tady gold. Mám zlatý rukavice. A jdeme tady porazit toho blbečka, který se mi smál, že jo, viď? Ty jsi to byl. A dává nám to 130, takže... Jako už nevím, jako na co si hraješ, ty blbečku, ale jako... Úplně profík nejseš, jako no, sorry. Už máme mega moc vinů. Půjdeme si koupit 2 vajíčka tam za 50. Jsi šupanej noob. Tak. Šup. Jdeme si tady koupit vajíčka, ale můžeme si tady zase toto. Tak. Co je útec? Tanks 80 view. To je jedno, každopádně jdeme tady otevřít pár vajíček, tak pojď. Jo, tady už jsme otevírali, jasně, tak. Pentry. No to je asi za Robuxy. To je za Robuxy. Tak pojď, co padne. Prosím, ať padne něco jiného než tam ty. Pigáček. Pigáčik, pigáčik. Hej, my za chvilku prostě budeme mít 50 000, já už budu klikat jako předem. Takhle ho tam doprdím. A je mrtvý, jako kdyby stal z rakve. Nekecám. Ale je prostě mrtvý, jak kdyby stal z rakve, takže... Hej, už teď nám to dává 207. Každopádně za nějakou chvilku půjdeme na pet simulátor, takže já to pak střihnu. Hej, nějaký blbý ty pety dáme sem, jako je třeba kočíček. Tak pojď. Ať padne golden, bum, pam. Máme skoro 50 000 koček. Máme 50 000. Oh god, my gear. Okay, dává nám to 224 a za chvilku jdeme na to. Takže jdeme porazit ještě tady toho. Na toho si teda moc nevěřím, i když mám prostě... Tak pojď, bossy. Docela ho dávám. Teda moc ne, ale počkej, já jsem ho dal. WTF, OK. To si děláš, kače... Já nevím, co mám říct. Kačoul, to je jedno.
Každopádně jdeme tady dootevírat všechny věci. Tak pojď, ať padne něco jiného. Co bude teď? Okay, chicken. Co bude teď? Prase. Co bude... Jo, já už nemám. To je jedno. Každopádně porazíme si tady ještě jednoho bose. Tady si otevřeme toto. Boom, boom, boom. Tak, porazíme ještě jednou tady toho. Tak pojď. Tak pojď. Sorry, ale jako nevím, na co si hraješ, ale... To je jedno, každopádně došetříme si tady 100 000. To máme za, ani nevím, teď už to máme. Každopádně já zatím jdu zapnout Pet Simulator. OK, jsem tady, můžete vidět, že jsem hečoval tady vajíčka. Dohromady jsem jich otevřel aspoň 1000. A víte, jaký to je problém, když 1000 vajíček, protože já jsem vždycky zmáčkal tu kočku a já prostě, tady může taky padnout balonketa. To jsem ani nevěděl. To jsem nevěděl, že tady může padnout balonketa. Je tak jdeme nějaký otevřít. Cože? Kámo, tak tady je cute. Hej, když mi dneska padne balonketa, tak budu nejšťastnější. Ten je mega cute. Prostě nejvíc šťastný na světě. Ty vogo, pál prket nebo plaprket, nebo já nevím co. Tak pojď, co bude teď? Pam. Kámo, tady ty hezký pety půjdou do soutěže. Nikdo o tu soutěž se nechtěl to, takže teď je nová soutěž, tam ta už neplatí. Ty vogo, tak ten byl hustý, tak ten se mega líbí. OK. Já nevím, jak se to čte. OK, každopádně ještě jsem neviděl, co tam mám za... ten je cute prostě. Ještě jsem neviděl jsem pety, co jsem otevíral, protože jsem dělal v offscreenu a dělal jsem to s autoklikerem, takže jsem neviděl, takže nevím ani, co jsem otevíral za vajíčka. Každopádně ten se mi strašně líbí. Tak pojď, co bude teď? Aha, jo, tady ta se mi taky hodně líbí. Fluffy cat. Fluffy. Tak to je spíš jako fluffy cat. Hydra cat. OK. Hydra cat prostě. A teď máme co? Clown cat. OK, tak to se mi mega líbí. Ještě, aby to bylo vzácnější a bude to bomba. OK. Tak no. Tak pojď, co bude teď? Ty vogo zase. Mě zajímá, jestli mi dneska padne ta balonketas. Takže... Hej, podíváme se, co máme za pety, jo? Ježiš, já mám dělete. Sice mám tady Bubble Dog, ale... Jo, a získal jsem tady toho od kámoše. Tady toho Metallic. Ale koukejte, já mám totiž tady to, já mám tady delete, basic a tak. Jsem blbý, tak co mi padne opět? Nahuj. Zkusíme tady nám taky nic nepadá moc. OK, Fluffy. Tak pojď. OK, Golden Pool Cricket. OK, zase tady to. Chci prostě získat tu balonketu, no. OK, zase další Fluffy.
teď jdeme sem, tady nám padaly lepší věci. Hej, já prostě chci, aby mi padla dneska balonketa, takže já půjdu ještě sem. Půjdu se podívat do Voidu. Do Voidu. Voidu v Minecraftu, Voidu v Minecraftu. Minecraft je skoro nejlepší. Tady to dáme aspoň hodněkrát, tak. Teďko máme udělaný. Hej, a koukejte, já už mám 314 tady těch. Vím, že tady budou nějaký lidi, co to hrajou taky a mají třeba, nevím, kolik toho tady je. Třeba, nevím, 1000, možná i víc, já nevím, kolik toho tady je. A já kam jdu? Chci padat slider, takže teď nám to bude padat, bomby tam budou padat. Doufám. Ok, zase blooperket. Do prd. Hej, kdybych chtěl tady z toho nějakého peta, kromě těch, co mám equipnutých, tak můžete říct, já mám tolik těch helikopterket. Hej, helikoptéry asi jdou do soutěže, ale nepůjde jich tolik, protože mi zabírají místa v inventu. Mám tady nějaký shiny, tady ty taky ne, ty dám když tak jiný. Teď by se mohlo otevírat vejce. Tady ty HCčkový taky moc se ne to, tady taky ne. Takže tady to jdou pryč. Tak. A tady ty všechny pety. Vám to udělám pomalu, tak tady si můžete prohlídnout. I stopnout si to můžete. Tak tady ty pety jdou do soutěže. Nebo ne do soutěže, ale můžete si vybrat. Tak pojď, co to bude. Ok, god. Teda, pardon. Co to bude? Hydrokit. Hydriket. Hej, prosím, ať mi padne tady tata. Red balonket. Já chci, aby mi to dalo něco do... Garden, nebo nevím. Pet. Cat. Kámo, balonketa! Kámo, je tam! Balonketa! Kde je balonketa? Balonketa! Hej! Padla nám balonketa! Ty vogo! To je zázrak! Čumte na to! Yes! Ty vogo! Balonketa! Mám radost! Balonketa! Ty vogo! Hej, víte co? Když napadla tady moje balonketa, ne tady ten můj ksicht, jo? Ne tady můj ksicht, ale tady moje balonketa. Hej, tak zkusíme získat ještě zlatou balonketu. Ty vogo. Tak to je bomba. Ty vogo, je to tam! Konečně! Uhuu! Ty vogo, máme jí, mám všechny pety, tady z toho vajíčka, balonketu taky. Já mám takovou radost. A tady tam můžu padnout jenom helikoptéra, tady taky helikoptéra a tady. A tady jsou tady 2 helikoptéry. No to je jedno. Hej, ale lidi, chápete, padla nám balonket. Ej. Tut. Padla nám balonket, rej. Kam máme jít tady? Počkej, je to fakt balonket. Jo, je to balonket. A zelená, myslím, že zelená balonketa je tady ve skrýši, ale huge. To je taky docela
těžký získat. Ale tady ta už nám nepadne, podle mě. Hej, ale lidi, chápete? Balonketa. Hele, už se začínáme dostávat někam jakoby dál, no. Ok, zase. Golden Garden Pet. Cat. Už mám to plný invent, ale lidičky! Hej, chápete to? Já nechápu, že mám prostě balonketu. Tady už vymažu tady ty. Počkej, to je legendary, že jo, ta balonket. Jo, to je legendary, takže ne. Počkej, nemám tam zaplý legendary, please, ne. Metallic, Creed, tady už není tohleto, takže kam jdu, prosím, ať nám padne ještě tady ta zlatá, ty vogo. Damn. Hele. Kde je tata? Ona měla asi ten, to jedno. Hej, lidi, balonket. Hej, nám padla, ne, dobrý. Já myslím, že to je shiny už. Padla nám balonket. Mám mega velkou radost. Prostě balonketa. Hej, zkusíme, jestli by nám nepadla ještě tady balonketa. Tak pojď. OK, taky jedeme bomby. Je balonketa, ty. Prosím, ať padne balonketa. Prosím, balonketu, prosím. Prosím, balonketu, prosím, balonketu, prosím. Jestli nám padne ještě druhá balonketa, tak se mega pokakám. Tak šup. Tak šupiky dup. Tak pojď, něco padného dobrého. Mám mega radost tady ty balonkety, ty jogo. To si děláš prdelku. Prostě padla balonketa. Ty vogo, balona. Ale chápete, je tady prostě balonketa na světě. Hej, co mi pískáš telefon? Ne. What the hell? A ještě k tomu lidi, každopádně tohle bude konec tady toho videa. Miluju ten pocit, ty vugu, prostě padla balonket. I každopádně můžete dát like na tady to video a pokud nemáte odběr, tak dát ještě odběr a tady nějaký Pet Simulator fakeový. Pet Simulator X Boot Nev Z. Pet Simulator Z, nebo co. I podíváme se ještě na tady ten Pet Simulator. OK. Bite and Coco Studios. What the fuck? OK, už jsem tady a dám si tohle. Dám si normálně jméno Ruby. Ty vogo, to nemůže být fakeový, ne? A tady je taky něco, ty vogo. What the fuck? Co tohle? Co to je? Co si tady můžu vzít za free nebo jako? Cože, já můžu za free? Ty vole. Damn. Mega se to laguje. Hey bro, stop it, stupid. Stop it.
Prosím, já tady všechno, já vemu všechno. Akorát tady udělám jednu věc, protože tady už to tady zabil. Nechci vidět ostatní pety, protože se mi to pak až moc laguje. Safari cat, safari dog. To je úplně nějaká silnice. Tam je zakazem něco, to je za... Tam nevidím, 88 milionů, tak to je pro mě. Hej, tak to je nějaký úplně mega fakeovej ten. Koupíme 8. Já to chci. Hej, please, no, hej, off, hej, halo. Já mám nějaký prostě, já mám prostě free hoverboard. Já tady mám pety, že jo, mám free hoverboard. Ty vogo, co padne? Ty vogo, huge. Vypadl Titanic tady v té hře. WTF? Vidíte, vypadl Titanic. Damn. Tak koupíme dalších 8. What the hell? Tak tady to budu taky natáčet. Další Titanic. Ty vo. Tak tady já jsem nějaký jedinačí boss. Hey, damn. Hej, já už budu mít hardcore, ty ne? Budu mít třeba i hardcore. A hardcore ještě nemám, ale hej, vidíte to? Co to za mnou jde? Hej, to kdyby jsem měl normálně v pecimku, tak jsem ty vogo pos. The Exclusive Cosmic Assault, jo. Hej, tak co tady dělaj? WTF, já už nechci hoverboard, sorry. Ty vogo, tak tady mega otevírají věca. Hej, můžu tady něco? Please? Hej, ty vogo, tady můžu padnout huge. Hej, gigantic. Hej, můžu si vybrat něco jiného, please. Já tady mám všechny, nebo? Nemám všechny, tady nějaký Lego úplně, ty vole. Hej lidi, tak tady to hru miluju. Tak tady to budu hrát strašně moc. Takže jdeme otevřít dalších 8. OK. Prostě už máme 22 petů, to si děláte srandu, co padne. No, Z, Titanic, no tak ty vogo, já mám Titaniku, hej, čum to na to. Titanic, ty vogo, damn. Titanic, takže dáme si tady nejlepší pety, co máme. Ach jo, ty vogo, já tady tu hru miluju. Takže jsme otevřít další. Tak, co padne? Co to bude? No, zase Titanic. No, ty vogo, mám Titaniku jak blázen už. Čumte na mě. Asi mě nevidíte, nebo jako spíš vidíte, spíš naopak, protože já tady mám nejlepší pety. Hej, kolik já mám těch titanů, ty vogo. Já mám mega titanu. Já mám extrémně Titaniku. Tady máte normálně, tady to, že jo, takže... Hej, tak tady, hej, tak to budu ještě natáčet. Každopádně, to je mega hustá hra. Pet Simulator, tak jo. Ty vogo, co to je, hej, jo. Ty vogo, Halloween event, nejdu na Halloween event. Hodně štěstí, bro, když tady otevíráš ty. A každopádně získali jsme dneska balonkety. A jako co? Je to mega dobrá hra. Takže tohle bude konec tady toho videa a zatím čus.